V Níšovicích byla slavnostně otevřena nová hasičská zbrojnice. Za jejím vznikem je ale dlouhá cesta, která začala už v roce 2023. Tehdy obec reagovala na první dotační výzvu z programu IROP a nechala zpracovat studii. Přestože tehdy se žádostí neuspěla, projekt nevzdala. Další šance přišla prostřednictvím Ministerstva vnitra a Generálního ředitelství Hasičského záchranného sboru. Tentokrát byla žádost úspěšná. Následovala projektová dokumentace, výběrové řízení na zhotovitele a v červnu roku 2025 mohla začít samotná výstavba. Nová zbrojnice nevznikla jen kvůli technice, ale hlavně kvůli lidem. Dobrovolní hasiči v obci nepomáhají pouze při požárech. Zasahují také při povodních, vichřicích, nehodách a dalších mimořádných událostech. Ve staré zbrojnici navíc chybělo důstojné sociální zázemí a hasiči se převlékali mezi stroji. To už dnešním potřebám jednoduše nestačilo. Celkové náklady na stavbu dosáhly 12 883 000 korun. Z Ministerstva vnitra obec získala dotaci 4 465 000 korun. Jihočeský kraj přispěl 4 miliony korun z Krajského investičního fondu a zbývající část byla uhrazena z rozpočtu obce. Slavnostního otevření se zúčastnili také pozvaní hosté, mimo jiné senátor Tomáš Fiala, Tomáš Hajdušek, Jaroslav Jáchym a farář Jan Lofelman. Poděkování patřilo všem, kteří se na přípravě a realizaci projektu podíleli. Projektantům, zhotoviteli, poskytovatelům dotací i dobrovolným hasičům. Právě ti jsou připraveni pomáhat vždy, když je potřeba. A závěrečné přání bylo výmluvné. Ať nová hasičská zbrojnice dobře slouží, ať se v ní dobře pracuje a ať z ní hasiči vyjíždějí co nejméně. Ale když už vyjedou, ať se vždycky vrátí v pořádku.